Ahoj, tady je Radžniš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u siderického kompasu na měsíc červenec a srpen. Možná si říkáte, proč na červenec a srpen, protože k 15. příštího měsíce budu publikovat místo siderických kompasů Láskoviny na rok 2019-2020, takže o nic nepřijdete, dostanete Láskoviny příští měsíc, ale z toho důvodu budu dělat i siderický kompas na tyto dva nadcházející měsíce. Chodilo mi překvapivě, že se v siderickém kompasu tentokrát nebudeme dívat do karet. Já tady vytáhnu Anděla Hvězdného Avalonu, společnou kartu pro nás všechny, ale pak mi přišlo, že mám udělat věštbu z vejce. Tak to jenom pozoruju a uvidíme, co se tam zobrazí pro každé to znamení. Mimochodem, já jsem byl teď v obchodě a úplně náhodou jsem šahnul po velkých vajíčkách. A když jsem přišel domů, tak jsem si toho všiml. Říkám, proč já jsem koupil velký vajíčka? Teď já obvykle kupuju normální velikost. A pak mi to začalo všechno chodit. Takže je to možná pro mnohé z vás překvapení, že se nebudeme dívat do tarotových karet. Já předpokládám, že k tomu, co vyvěštím z toho vajíčka, pak ještě dotáhnu nějakou kartu, aby se nám to potvrdilo nebo aby se nám to nějakým způsobem doplnilo. Než ale začnu, tak bych vás chtěl pozvat do jemného transformačního procesu, který se otevírá 1. července. Záleží na tom tedy, kdy toto video uvidíte. Můžete vstoupit za výhodnějších podmínek do tohoto online semináře právě do té doby, než se otevře. No a tento proces trvá 5 týdnů, je jednoduchý, neznamená to ale, že by nebyl intenzivní. A nicméně jsem se snažil oproti silnému transformačnímu procesu, který se také otevřel, aby člověk mohl být v té jemnosti, tak mu nepřetěžují hlavu informacemi, dostáváte jednoduché úkoly víceméně. A řekněme, to neznamená, že by ten proces byl slabé kafíčko. Vždycky záleží na tom, jak každý z nás, řekněme, sestupuje do určité hloubky v tom procesu s tím, co má. Já jsem si minulý měsíc pracoval hodně se svojí duchovní kobrou. Já jsem o tom psal už ve čtvrtečním dopise. A ta moje duchovní kobra je vlastně velmi jemné energie. Takže já jsem vlastně celý měsíc byl v té jemnosti. Cítil jsem, že to i tak jako prosakuje do toho YouTube kanálu v jednotlivých videích. Bylo tam víc takové jako meditativní energie. Bylo to víc takové pečující. Asi to bylo potřeba. No a co se týká toho jemného transformačního procesu, tak tam mi přišlo téma volání životního partnera. Vy určitě víte, ty, co mě sledují delší dobu, že jsem dělal, nebo že dělám často výklad výklad, že jsem stvořil i proces volání partnera duše. A mně teď přišlo, že bychom si mohli poupravit i tu energii vůči tomu životnímu partnerovi. Tak pokud někdo chce, tak můžete do něj vstoupit a já vás rád uvidím na druhé straně v tom procesu. Tak, teď už vytáhnu kartu. Já si tady celou dobu míchám Anděle Hvězdného Avalonu. Teď ani nevím, jak hlasitě jsem na vás mluvil. Jsem se tak naklonil na ten mikrofon. Tak jo, mám tady jednu kartičku. Kaziel. Takže Kaziel a pojďme si ho přečíst. Tichá moudrost, plamen vědomí. Abys dosáhnul svých cílů, připust svůj odpor k věcem, situacím a nebo lidem. Jakou pomoc si pro sebe představuješ? Přizvi do svého nitra pomocníka. Třeba duchovní kobru. Přichází s ním tichá moudrost, plamen vědomí, existence, bytí, láska. Já se tady teď ještě budu chvilinku ladit na tu kartu. Mně přijdou hodně léčivé ty barvy. Hodně osvěžující, hodně naplňující tou energií.
No a ta základní otázka je, jakou pomoc si pro sebe představuješ? Zvlášť, když člověk žehrá a lituje se, anebo kritizuje, tak vlastně většinou hledá nějakou pomoc, jenom si neuvědomuje, že ji potřebuje, nedokáže to pojmenovat. Takže až budete během léta nad něčím skuhrat, nad něčím žehrat, něčeho litovat, něco kritizovat, uvědomte si, co vám chybí a co v tu chvíli danou potřebujete pro to, abyste se cítili dobře. A pojmenujte to. Ve vztahu, tam mi chodí jednoduše říct, co potřebuji. Já teď potřebuji, abys mě obejmul, ku příkladu. Nebo já bych potřebovala, aby když přijdeš domů, tak si mě řekl ahoj a dal mi pusu. A pak ti dám třeba pokoj na 20 minut. Něco konkrétního. Něco tak konkrétního, co ten druhý může udělat, pokud se to týká toho druhého. A i pro sebe si budu vlastně dávat konkrétní věci, které můžu sám naplnit. Protože my, když potřebujeme pomoc a nevíme o tom, tak my si tedy skuhráme, že hráme, ale neuvědomujeme si, že si v té situaci můžeme pomoct i sami o sobě. A že to je právě jenom v tom uvědomění. Aha, teď bych potřeboval jít asi ven? Tak jo. Tak se tady zatím spolu bavte u stolu, vyřešte si, co řešíte, a já se jdu projít. Možná v tom případě by šlo o odstoupení od toho problému. Takže někdy, když jsme třeba chyceni v pasti nějaké situace, pomocí může být tenhle jednoduchý krok. Uvědomit si, co teď by mě pomohlo. Třeba budu mít nějakou konverzaci se svým partnerem, budu na něj naštvaný a nebude se nám dařit najít nějakou vzájemnou linku a já jsem z toho vystresovaný, unavený a najednou mi přijde, asi bych se měl jít vykoupat do bazénu nebo si jít zaplavat do řeky. Něco, co mě vytáhne z toho smutku a vrhne mě do jiné energie, kde já se třeba očistím a pak se vrátím a budu mít už nadhled. Takže ten Kaziel, právě proto tichá moudrost, plamen vědomí, leží to v našem vědomí. Je to naše nějaká vnitřní moudrost, kterou hledáme a nevíme o tom. Jo, třeba ani není čas něco rozhodovat, jestli opustit práci, nebo jestli se přestěhovat, nebo jestli opustit partnera, nebo jestli do toho naopak prásknout a vzít se. Třeba není čas to rozhodovat, třeba je čas od těch věcí poodstoupit, anebo tam být v tom plném vědomí. Nevím, teď mi tady chodí ten papír. Co pak potřebuješ papír k tomu, aby jsme spolu byli? Já teď cítím, že by mě udělalo moc dobře, kdyby to bylo potvrzené. Jo, jako naladit se na svůj vnitřní, pocit. Ne na to, co se říká, co se dělá, nebo jak se to vnímá, ale můj pocit. Já bych potřeboval, aby to bylo takhle. Takže pojmenování těch svých pocitů. A když jsem v nějaké hodně zmatené situaci, tak Kaziel říká, přizvi do svého nitra pomocníka. Ale přizvi ho až tehdy, když si uvědomíš, že potřebuješ s něčím pomoc, s něčím konkrétním, takže budu mít nějakou konkrétní věc, se kterou chci pomoct. Třeba chci pomoct s tím, aby se mi rozjelo podnikání, nebo chci pomoct vyřešit nějakou otázku nebo nějaký úkol. Třeba chci, zvažuju, že teď mi chodí nějaká kampaň, udělám nějakou kampaň a nevím, jestli je to dobrá volba, tak si přizvu pomocníka. Já jsem třeba hovořil o duchovní kobře, tak já bych si zavolal kobru a požádal bych si v duchu, hele, já teď řeším tohle a potřeboval bych od tebe informace. A já teď půjdu spát a ráno uvidím. Třeba mi k tomu něco řekneš ve snu a třeba taky ne. A pak ráno, když se probudím, tak budu vědět, protože ta kobra mi může říct tu informaci ve snu, může mi říct intuitivně, silným pocitem. Jo, ráno se probudím se silným pocitem, že vím, co mám dělat.
A není to, že já v tom snu musím vidět tu kobru, nebo ta kobra mi to musí tak jako pošeptat. O to nejde. Jde o to, že mi to duchovně poví a já mám vnitřně jasno. Takže nezapomínejte, že ty pomocníci, které si pak voláte v duchu, není nutné. Ty pomocníky není nutné vidět a důležité je s nimi komunikovat. A někdy lidé naráží na to, že mají utkvělou představu v tom, že toho svého pomocníka musí vidět svým vnitřním zrakem a pokud ho neuvidím, tak s ním ani vlastně nemůžu mluvit. Ne, já se ladím na něj. Jo, já si uvědomuji, že tady je, jsem s ním ve spojení a nemusím s ním nutně meditovat, nemusím si ho nutně vizualizovat. Může to být prostě moje vnitřní vědění. A ten můj duchovní průvodce mi pak zprostředkovává, jo, nějaké informace. Přichází s ním tichá moudrost, plamen, vědomí, existence, bytí, láska. A to všechno se tam potom rozprostře, nastolí. Takže to jenom pozorujte. No a teď se budeme podívat pomocí vajíčka na to, co tam je pro vás za poselství pro ty nadcházející 2 měsíce. Třeba to pro někoho bude překvapení. Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Ještě než se pustím do výkladu pro jednotlivá znamení, tak bych jenom vysvětlil, co se tady bude dít. Vypadá to, že jsou Velikonoce, ale nejsou. Mám tady připravená vejce na všechna znamení, která budu potřebovat. A tady budu vyťukávat vajíčko pro příslušné znamení, sem budu dávat skořápky a sem budu potom slévat vajíčka. A chodilo mi pak ještě udělat závěrečnou věžbu ze všech vajíček, které tady vyklepnu a bude to věžba víceméně pro všechny odběratele, řekněme nějaká združující, sjednoťující a bude uvedena jako 14. video a bude pojmenovaná jako věžba pro všechna znamení siderického kompasu. Tak to jenom ještě na vysvětlenou, no a teď už se můžeme do toho pustit. Milí kozorozi, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vaší věžby, já to nebudu zdržovat, jdeme na to. Můžete dívat a můžete si v tom zkoumat, co v tom vidíte vy a já se na to zatím naladím. Vidím tady číslice 2 a konec konců máme tady takové 2 prvky, tak uvidíme, co nám z toho vznikne. A zároveň, když tady máme tu 2, tak mi chodí 200 anebo 20. jako čísla, která vám mohou něco říct. Možná potřebujete 200 korun, nebo 200 tisíc na něco, nebo 200 milionů, což už je dost. Takže 200. Zajímavé je, že v tomhle prvku já vidím hodně jako naštvání. Jo? Je tady někdo, kdo pokuřuje, ale jako tak jako agresivně. Vypadá to spíš na nějakou mužskou postavu. A okem sleduje toho druhého, co dělá. A když teď o tom hovořím, tak tadyhle je naštvání, ale je to takové to, kdy člověk se zakousne do sebe a tadyhle
to jako pouští ven. Vlastně jsou to dva kuřáci, se mi chodí říct. Dva kuřáci, který prostě si nad něčem frflají a prostě jsou nespokojení a nic jim není dobrý a tamhle ten parkuje tamhle. Jo, je v tom jako kdyby komentář ke všemu, co ty dva vidí. Dva. Jsou dva. Můžou to být dva partneři, partner, partnerka. Přičemž já si nutně nemyslím, že musí být všichni kuřáci, ale je to jako nějaká podrážděná kvalita, jo? To, co ty vlastně kuřáci vypouští ven z těch úst tady. Puls to je, že oba zabíjí čas. Že mi chodí, že ten kouř, jako to kouření tady, symbolizuje zabíjení volného času. A zabijím ten volný čas tím, co říkám a jak kritizuji a jak se snažím všechno jako pošpinit. Protože to je obecná věštba, může to znamenat, že se dostanete do blízkosti takových dvou lidí. Nebo máte doma takového partnera a třeba dospělého syna. Jo, takže když jdou kouřit, tak si toho prostě jako takhle frflej. Tak se podíváme dál. A ještě mi chodí, že vlastně ten jeden to dělá, ale kvůli tomu druhému, že kdyby byl sám, tak se na to vyprdne, tak si bude spokojený. Že je vlastně otrávený tím, kdo stojí vedle něj. Vidím tady postavu od pasu dolů. A vyloženě mi chodí říct, jsou to ženské nohy. A vidím tady zadek a ten zadek má na sobě tanga, nemá na sobě takové ty klasické plavky. A ten zadek je takový jako kyprý a velký a cítím v tom obrovskou lehkost, že ta žena někam jde, možná se prochází po pláži a je spokojená. Je zajímavé, že mezi jejíma nohama já vidím nějaký míč, možná, že hraje nějakou hru míčovou. I tady je pořád jeden takový míč vedle, ale zatím se to nevykrystalizovalo. Může to být cokoliv jiného, tak ještě čekám, co mi k tomu přijde. Vidím tady rybu, která skáče. Respektive ona takhle, ona jako skáče z mýho úhlu pohledu, ale je docela dost možné, že plave v nějakém korytu. Může to být ryba koi, takže by to mohl být i symbol bohatství, který tak jako se tady už skoro dotýká břehu, co znamená, že tak jak jsem předtím hovořil o penězích, 20 000, 200 000, tak je možné, že se vám přiblíží peníze na dosah. Teď je otázka, jestli ty peníze vám skutečně jakoby přijdou, anebo jestli vás těsně minou. Těsně jste mohli dosáhnout třeba nevím, na půjčku, nebo těsně jste mohli, jo, protože ta ryba koi tady má takovou mezírku mezi tím břehem a sebou, svým tělem. Je tady jakési prasátko a to prasátko má čumákem si něco přidržuje a jazyčkem to olizuje. Něco tomu prasátku hodně voní, něco mu hodně chutná. A na svém hřbetě veze dlouhovlasou dívku, která ho usměrňuje, aby se nehnal tam, kam nemá. A přijde mi, že ta dívka s dlouhými vlasy ho usměrňuje právě tím, co mu drží před tím nosem. Je to něco jako, byla nějaká pohádka, ne? Jak oslíkovi někdo nes před čumákem nějakou mrkev nebo něco. Je to podobné. Nějaká žena a prasátku drží pod nosem něco voňavého a to prasátko tím usměrňuje.
Přičemž je hodně zajímavé, že i v tom prvním případě, když jsem to měl otočený, tak i tady je vidět někdo s bratkou. Jo, někdo má bratku. Možná to je nějaký typický znak pro muže ve vašem okolí. Podíváme se dál. Tady si někdo hodně rázně jako vykračuje, ale možná to je můj dojem, že tak hodně rázně vykračuje. Zkrátka někdo tady zvedá nohu a zkoumá, co to na té noze má, co se mu s tou nohou děje. Zkoumá si prsty, a docela dost možná si ostříhává nechtíky anebo si vytahuje třísku a sedí přitom v kancelářské židli. Jo, jako kdyby seděl v kancelářské židli a dal si tu nohu hodně vysoko a proto to vypadá, že jako vykračuje. A pak tady je někdo, kdo zvrací. Jako, z toho, co viděl, se pozvracel chudák. A pořád tady je tohleto. A možná je na čase to prozkoumat. Tenhle ten prvek, který mi přijde teď jako nejdůležitější. Je to, teď to z mého úhlu pohledu, to vypadá jako malá zeměkoule, na které je koloběžka a na té koloběžce někdo jede a něco má na zádech, možná batůžek, ale zajímavé, že jede jako... Vypadá to jako, když jede kolem světa na koloběžce. Tak ještě to přetočíme. Teď mi ta skrumáž tady přijde pomalinku jako... Byla taková ta zlá Edna Bedna a byl tam takový ten večerníček a ještě tam byl takový ten duch na začátku a mě to teď připomíná toho ducha, který říká, tak se pojďme podívat, co se bude dít v tomhletom díle. Že tady je postava jakéhosi potněšilého vypravěče. A zřejmě někdo půjde do kina na Aladina, protože tady máme Aladinovu lampu a z ní tadyhle se vznáší Aladin. A sklání se k tomu... Nebo je to ten Aladin ten duch, nebo je Aladin ten mladík? Já jsem tu pohádku ani neviděl. Ale zkrátka je tady ten duch, který se vznáší z té lampy a sklání se k Aladinovi. Takhle to je, že jo? Takhle to je. Takže tady máte velkou pravděpodobnost, že se vám splní nějaké přání. A takže by to chtělo zapřemýšlet, co to přání bude. A je tady ještě kuželka, ke které letí koule. A je tady někdo, kdo tu kouli hodil. A otázka je, stejně jako v případě té ryby koi, zasáhne ta koule tu kuželku nebo ne. Takže u vás je to hodně o přesném míření, přesné formulaci přání. Takže to léto byste si měli jasně stanovovat, co chcete a řekněme zaměřovat na to svoji energii neustále. Jako nepouštět to ze zřeteli. Nemůžete si dovolit něco jen tak pustit a nestarat se. Tak takové bylo poselství pro vás. No a já se budu těšit příště. Pa, pa, pa.